jsme hráli hrozně jednoduše. Pak jsme hráli to, co jsme si řekli. Hráli jsme jednoduše z našeho pásma, nic jsme nevymýšleli, nahazovali jsme si puky k ním. My jsme měli velký problém, my jsme věděli, co oni hrajou, jak oni rozehrávají. Měli jsme trošku přečtení a hlavně nám hrozně pomohl ten gol v té první minutě, hned jak jsme dali. To nás nakoplo a celou tu jejich lineu Slovinců a Méťů. Pak přidali druhý gol a já myslím, že to byl ten správný impuls k tomu vítězství. Na gol se čekalo, že jste ho odbral konečně. To ani nevím. Jeho dlouho jsem nedal gol a já chtěl říct, že ten gol musím věnovat mýmu dědovi, který minulý týden umřel. A je to taková satisfakce. Dnes bol na rade iný slovo, proste aj to šťastíčko, aj tá obrana, aj ten, všetko ako keby odrazu vedelo, kam zapadnúť a vychádzalo. Přesne tak, přiklonil sa to k nám, pretože sme chteli hrať proste jednoduše a že sme tomu víc naproti než oni a proto také dopadne. Boli si veľmi opatrní pred touto sériou domácich zápasov, po tom, čo vlastne si mali za sebou, 8 bodov, to je super vlastne. To je neskutečný, já jsem ani nevěděl dva dny předtím, že tohletou sérii s kým vůbec hrajem. Když jsem se koukla tu ten rozpis, tak jsem říkal, to bude žrádlo teda. Nic moc lehkýho a těch 8 bodů je úžasné.